Čověči, já ještě mu... Já se piclu. Tak počkej. Pojedeš se mnou, co? Pojedeš se mnou? No. Tak čus, já musím fičet, ahoj. Ty vole, já se s tebe picnu, fakt. Člověk ukáže, že je kamarád. A jako co, to až to, kam pojedeme. Ty vole, já ti neujedu, nebo co? Mě trefí. Ty kráso! Jako co s tebou mám dělat, ty vole? Tak kvůli psu zabijou, vole! No, je tady zas. Ach jo! Jo, už to vzdal, ty vole. Boha jeho.